Druhá má poznámka se týká aktuální kauzy kolem firmy ABL, pana Bárty. Tato firma byla již dříve ze strany sociální demokracie zmiňována v souvislosti s tím, že po volbách došlo k poměrně rozsáhlému rozmisťování bývalých pracovníků firmy ABL do vysokých funkcí na jednotlivých ministerstvech. Chtěl bych připomenout, že buď pracovníci nebo majitelé firmy ABL jsou nyní v čele ministerstva dopravy a ministerstva školství a bývalí pracovníci této firmy působí v čele ministerstva vnitra, dopravy, školství. Je to unikátní příklad a já si nespomínám, že by po roce 89 kterákoliv bezpečnostní agentura dokázala bezprostředně po volbách rozmístit tolik svých bývalých pracovníků do čela klíčových státních úřadů. Sociální demokracie v minulosti několikrát upozorňovala ministra, respektive premiéra Petra Nečase na to, aby zasáhl. Já se na tomto místě opakovaně vyzýval Petra Nečase, aby zabránil pronikání lidí z bezpečnostních struktur na důležitá místa ministerstev. Žádal jsem ho, aby jednal, varoval jsem před možným střetem zájmů, před možnými problémy, která tato situace přináší. A já myslím, že první vážný střet zájmu je v tuto chvíli už na obzoru. My jako sociální demokracie tady prostě nechceme žádné soukromé STB. Nechceme tady žádné soukromé STB a je jedno, která je to bezpečnostní agentura. Domníváme se, že lidé mají právo na to, aby jejich soukromí a osobní data byly státem dostatečně hlídány a garantovány. Proto požadujeme po vládě, aby urychleně zpracovala nový zákon o bezpečnostních agenturách, které stanoví přísné podmínky pro fungování bezpečnostních agentur, včetně těch, které vyvíjí takzvanou detektivní činnost. Vláda má povinnost zajistit ochranu soukromí občana, má povinnost zajistit ochranu osobních údajů i ve vztahu k bezpečnostním agenturám, které vyvíjí takzvanou detektivní činnost. A tady nejde o politiky, tady jde prostě o každého občana, který se může ocitnout v hledáčku takovýchto firem. Proto je důležité mít zákon o bezpečnostních agenturách. Česká republika ho nemá. Ale není možné, aby nový zákon o bezpečnostních agenturách připravovalo ministerstvo vnitra. V jehož čele sedí zástupci bezpečnostních agentur, včetně ABL, a v jehož čele je pan Jon, který byl najat stranou Věci veřejné před minulými volbami do poslanecké sněmovny a každému v této zemi je známo velmi těsné propojení mezi stranou Věci veřejné a společností ABL. Já si myslím, že současná aféra, na kterou poukázala Mladá fronta Dnes, ukazuje, že ABL mohla, existuje tady vážné podezření, že ABL v minulosti mohla získávat veřejné zakázky velmi podivným způsobem a za velmi podezřelých okolností. Já jsem přesvědčen o tom, že Petr Nečas by už měl přestat mluvit a měl by začít jako předseda vlády jednat. Jinak ztrácí autoritu každým dnem. Jestliže pan Petr Nečas se obává rizik, tak by se neměl pouze obávat, ale měl by začít jednat a měl by dosáhnout toho, aby lidé, kteří v minulosti pracovali v agentuře ABL, nepůsobili na významných postech ve vedení tří ministerstev této vlády Petra Nečase. Protože jestliže tito lidé pracovali ve firmě ABL, tak je otázka, zdali co všechno věděli o podivných praktikách této firmy v minulosti. A je zde vážná otázka, zdali se náhodou někdo z těchto lidí nepodílel na podivných praktikách této firmy v minulosti. To jsou také vážné otázky, které by si pan Nečas jako předseda vlády měl položit a měl by si je položit sám sobě a odpovědět si, zdali je spokojen s tím, že lidé, kteří v minulosti působili v agentuře ABL, nyní působí v čele takto tří důležitých státních úřadů. Sociální demokracie je s tímto postupem a s touto situací hrubě nespokojena, požaduje personální změny tak, aby do budoucna neexistovalo podezření v tom smyslu, že lidé, kteří v minulosti se podíleli na špiclování, sledování a podobně, tak nezastávají významné posty ve státní správě. Děkuji.